To je koruna. To je rybík. To jsou YouTube money. Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska jsem tu s Radunou. To jsem já. Tady. Odběr na mý hlavě. Dneska to bude Ask Ani s Radunou. První otázka. Máte se rádi? No jasně, že jo. Nesnažím tě. Druhá otázka. Je mezi vámi něco? Já bych řekl, že tak 20 cm vejšky. 2,5 cm odstup nohou, 20 cm odstup z druhých nohou a 10 cm odstup břicha bolu. Třetí otázka. Zatancujete? Vidíš to? Kámo, to je tornádo! Kámo, to je tornádo! Oh, sakra! Co to bylo? To bylo tornádo! Viděla na to často! Jen ten kousek! Kámo, to bylo strašný! Kámo, to bylo tornádo! Oh. Čtvrtá otázka. Předveďte druhou světovou válku. Vyzadá! Pátá otázka. Kdo déle vydrží ječet? Vin. To už stačí. To už stačí. To už stačí. Vyplašíš ryby. Je to úplně hrudej. Šestá otázka. Čtete knížky? Je Facebook knížka? Ne. Twitter? Ne. Ask? Ne. Skype? Ne. YouTube? Ne. Tak to jsem v hajzlu. Sedmá otázka. Uděláte nějaké jogové sestavy? Ale on to vydržel. Ještě na ten strom. Dobrý. Stačí. Takže tohle by bylo pro toto video všechno, doufáme, že se vám líbilo. Určitě zase bude další Ask Ani Raduna, takže dole máte náš Ask společnej a pište nám tam úkoly a otázky. Pokud chcete vidět první díl, tak tady klikněte na Radunovo hlavu, tam se dostanete na první díl a máte toho i v popisu videa. Takže jo, děkujeme, že jste se dívali, když tak dejte like, komentář, anebo Radunovi odběr nebo mě. A určitě budou víc videí teď s náma oběma, takže se máte na co těšit. Takže mějte se hezky a zase někdy příště, tuška lidi. Takže čauky.